tam si prohlédnete sochu Radegasta. Ten je mi úplně ukradený. Pracovníci Zuberské knihovny připravili pro své čtenáře událost, jaká se tady často neodehrává. Pozvali spisovatelku Martinu Bittnerovou, aby představila a pokřtila svou novou knihu Moje milované tchyně a já. Jde o moji sedmou knihu v pořadí a je vlastně věnována jednoduchému tématu, a to jsou tchyně, což je téma jednoduché a složité zároveň. Je tam 5 příběhů, který se věnuje vlastně různým ženám, které mi prošly životem, a jedná se vlastně o tchyně jak moje, tak ty, které jsem odpozorovala ve svém okolí. Mezi její dosud vydané tituly patří například kniha Lásky Boženy Němcové nebo Utajené životy slavných Češek. O tchyních píše poprvé. Je to knížka, i když svým způsobem smutná, tak je vlastně veselá a mám na ní i dobré, bych řekla, nebudu tvrdit recenze, ale ohlasy, protože se mi často stává, že mi prostě čtenáři napíšou, že teda mi ty tchyně nezávidí, ale že kdybych znala tu jejich, tak ta je mnohem horší. Autorkou obálky a ilustrace na ní je Zuzana Kalinová z Frenštátu pod Radhoštěm. Ta se přihlásila do soutěže na návrh grafické podoby a její nápad spisovatelku oslovil. Je to moje první obálka na knihu. Vznikalo to tak, že jsem kreslila, škrkala, kreslila, pořád jsem přemýšlela, jak víceméně nejlíp asi stvárnit tady tohle téma. A šla jsem tou cestou, byť samozřejmě nejsou jenom hodné nebo zlé tchyně, nebo jakékoliv povahové vlastnosti, takhle by se dali říct kladně nebo záporně, tak jsem šla tou cestou, že většinou je tchyně takový ten strašák každé snachy. O slavnostní přípitek se postaral starosta Zubří Lubomír Vaculín. Já tady sice nejsem dlouho, ale řekla bych, že je to výjimečné, že v knihovně se tohleto dlouho neodehrálo. A v nové určitě ne ještě. V nových prostorech je Zuberská knihovna od začátku září. V současné době tady probíhají například hodiny Univerzity 3. věku. Knihovníci chystají i besedy a exkurze pro školáky a další akce zaměřené na současné i nové čtenáře.